den, já jsem Honza. A já jsem Žuli. Oba od malička sportujeme a jelikož nás v průběhu naší kariéry několikrát potkalo zranění a potřebovali jsme kvalitního lékaře, nebo jsme byli v situaci, kdy jsme na sobě chtěli pracovat víc než druzí a potřebovali jsme někoho, kdo by nám poradil, jak správně trénovat. Věděli jsme, že vzdělání je důležité, ale chtěli jsme ho zároveň skloubit se sportem, a nebo jsme při některých zápasech byli nervózní a nehráli tak dobře jako při tréninku, tak proto dnes s řešením těchto problémů sportovcům pomáháme. Stal se vám úraz nebo chcete jen znát svůj současný zdravotní stav? Zajistím vám vyšetření, vytrží špičkových sportovních lékařů nebo můžete využít našich preventivních zdravotních prohlídek. Chcete se pracovat více než druzí? Využijte našich individuálních tréninků nebo spolupráce se sportovními psychologi. Chcete, aby vaše dítě mělo kvalitní vzdělání a současně se mohlo naplno věnovat sportu? Využijte našich sportovních stipendií na univerzitách v zámoří. Pořádá váš tým nějaké soustředění nebo se chystáte nějakou sportovní akci, vše zařídíme za vás. Potřebujete nové sportovní vybavení pro vás nebo pro váš tým? Dáte kvalitní sportovní pojištění? Toto vše a mnohem víc jsme schopni pro vás zajistit. AME Corporation.